jezuicji. Z pieśni lat cisło poznam 41 społeczności czeskie grady ze směru Jaroměř pravidelný příjezd 7 hodin 47 minut přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde již končí. To české. Já to že nejde Vectron. Kámo, že nejde Vectron. Kámo. Fak jde Vectron. Thank you.
ukončíte nástup do vlaku RG číslo 1030 společnosti Regiojet ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 7:51. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 885 Galán, společnost České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 4 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Přebová, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Hulín, Otrokovice, Staré město, Uherského hradiště, Uherské hradiště, Uherský Brod, Újezec u Luhačovic a Luhačovice, pravidelný odjezd, 8:05. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 6204 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Prosice nad Labem, Opatovice nad Labem, Opatovice nad Labem, Pohřebačka, Hradec Králové hlavní nádraží, Předměřice nad Labem, Směřice, Černožice a Jaroměř, pravidelný odjezd, 8:05. To je dobrý. Jdeme. Vážení cestující, rychlý kvíží kvality číslo 894 Ouzo, společnost České dráhy ze směru 3 střed, přijede k nástupišti číslo 3. Nejvíc. Dále pokračuje ve směru Přelouč, Polí, Právnej a Právnej nádraží, pravidelný odjezd 7:58. Bože. Číslo 894 Ouzo, společnost České dráhy. Jo, volno musím.